Vážení rodiče, vítáme vás na naší vesnice Druhé B. My jsme si pro vás připravili krátkou kulturní vložku, takže to je zase opět od dětí pro vás. Nicméně, sice máme dost živí, je mě vidět, posadili jste se všichni, ale moc je nezahřejete, protože pro vás máme připraveno ještě nějaké soutěže. Takže Ne. kdo to nevěděl, chválím děti, že to neprozradili. Kdo to věděl, nepřišel. Možná. Já jsem něco neřekl. Tak, můžeme